Na konci října jsem se na vás obrátil s prosbou o pomoc, abychom mohli pro tento náš sál pořídit videotechniku pro přenosy. Trvalo je něco málo přes měsíc a celá částka 100 000 korun se skutečně sešla. Jsem vám za to opravdu vděčný, protože vaše štědrost je ohromující. Ale možná ještě víc vnímám to, že každý dar vyjadřuje váš vztah k Dominikánské 8. A to je pro nás velikým pozbuzením. Ale taky to cítíme jako závazek, abychom v tom, co s vámi a pro vás děláme, pokračovali. Děkuji i za tuto podporu. A hlavně se těším, že se brzy uvidíme tady v sále anebo prostřednictvím videopřenosů. Všem vám veliké díky.